Já vás všechny dneska zdravím, mám pro vás připravený toho takového santu. Tak se pustíme do práce, vezmeme si kus hlíny a vyválíme si váleček. Takový tlustější a takhle si ho na spodu srovnáme, tady nahoru, aby to bylo do špičky. Na rovnost uhladíme. A tady dole je potřeba to vydlabat. Můžeme dlabat prstem, můžeme to klidně vzít takhle tím kuchyňským nožem, pomoct a takhle to vykrojit. Tak, pěkně. Vyhladíme to. Tak, a máme základ hotový. Podobně si uděláme i tu čepici. Takže zase vyválíme takový váleček, takhle si postavíme, vyhladíme, nejprve si tady zase dole trošičku to takhle vydlobené, tak a teď těma palečkama to takhle začněme rozmačkávat, aby jsme z toho dostali tu čepici, nebo spíš vytvořili. Tak. Pořád tak rozmačkáváme. Tohle vrch vytvarujeme. Tak já už si to přilepím tady na to želíčko. A ještě si to pěkně vyhladím. Tak, teď si vezmu kus hlíny. A z té hlíny si udělám takovýhle dlouhý váleček. Aby se nám ten váleček vešel do kola té čepice. Tak, namočíme. Ten váleček tam tak na kraj, úplně na kraj té čepice pořád přilepíme. Tady nám to přečnívá, utrhne a takhle ho jenom prstíkama na tu čepici rozmáčkneme. Tak. Vezmeme si hlínu, dáme kuličku. A to bude bambule. Tak to zopakuj. Tak vezmeme si kus hlíny, uděláme kuličku, máme do ní takhle trochu dírku, namočíme, tady namočíme a přilepíme sem bambuly. Tak. Čepici si nazdobíme třeba nůžkama. Takhle jenom do toho stříhám. Do bambule a pak si uděláme tady ten okraj čepice jako kožešinka. Celý santa bude červeno-bílej. Takže všude to tady takhle rozstříhám. Ještě upravím. Kdo to nebude chtít dělat nůžkama, může si vzít párátko a jenom to takhle naškrabat. Tak. Teď si udělám další kuličku. To bude ten nos. Takže se vyválíme. Uděláme tam prstíkem dírku. Namočíme. A kuličku tak pořádně. Takhle. Přilepíme, ať nám nevypadne. Tak, párátkem tady udělám oči. A vrhneme se na fousky. Takže budeme potřebovat udělat hodně takových dlouhých, tenkých hadů. Takže já si to tady tak rozbalím. Takhle si je tady předchystám.
stačí. Tak. Si to dám takhle k sobě. Takhle si to nařežu. Tak a začneme dělat takové spirálky a lepit je tady kolem toho nosu. Já už si to takhle dopředu namočím celý a začneme. Vezmeme si tady ty nařezané valečky, takhle je jenom zrolujeme. Namočím a takhle to tady začnu lepit. Pořád stejně dokola zrolujem, namočím a přilepím. Pořádně to tam přilepíme, ať nám ty fousy potom neupadnou. Tady se nám vejde, tak, a já si myslím, že máme hotovo. Tak to máme hotovýho, já vám přeju, se vám to pěkně podaří, ahoj.